židlej a jdeme ruku pod židli. Jo? To je úplně stejné jako bodu, zase ne, tohleto stará škola učila to špatně. Tohle taky ne, jsme stabilní. Tak, nám přichází tedy fáze odbytí. Na to ukázku bez balónu, abyste to všichni viděli. Jo? Tam se letí balón, v momentě, kdy nám jde na ruku. Hrajeme na článku, všech prstů a hlavně samozřejmě těma trvnýma třema. Palec, ukazování prostředníček. Plus, taky velká chyba, spousta hráči hraje dlaněma, pouze hraje tady na tu část dlaně. Odborně hrací kloub tady tomu, takže to je jediný, co přichází do kontaktu s balonem na pevně. Jak to je všechno na tom se prstů, plus tenhle hrací kloub, tady tím, jak bylo vyráčaný. Tak, teďka nám letí balón, hráč, který se lehce stavuje, hejbe rukama od lopty, nechává tady takhle, jsou na úrovni duší. Tak, teď je důležitý, aby ty, jak to ukáž na ně, to ukáže takhle, aby ty prsty stáhnou a dlaně dolů. Jakoby říkám, jakoby v úvozovkách, kdyby si ho chytil, jo? Protože tady, když tohle uděláme, tak vám nehrozí na to dávání, jo? A pak v podstatě ono odehrává, tak tomu dovolí se vést a je dobře odehraný balón. Jo? Ještě jednou rekapituluju letní balón, zatahujeme zápěstí dolů, prsty, jdeme, se nám nataží